Pokud náš adventní kalendář sledujete opravdu poctivě už od začátku prosince, možná už jste chvíle měli obavy, zda vůbec dojde na gorily nížiné. Ne. Nebojte, naši velmi populární skupinu Lido Opu jsme samozřejmě o vánoční enrichment neochudili. Do své vnitřní expozice dostali od chovatelů ozdobené vánoční stromky. Jako první vyrazila ke stromečkům samice Bikira. Příliš se nerozlížela a hned začala ovoce očesávat. Velmi zkušeně se do odstrojování stromečků pustil i samec Richard. Ten bral ovoce rovnou slíkem. líkem. Toky Jivu si vybrala nejvzdálenější stromek, aby měla na dobro klid. Gorily dostávají ovoce jen svátečně, velmi snadno se po něm totiž přibírá na váze. Při rozebírání vánočních stromků byla naše gorilí skupina velmi trpělivá a postupně si zlíka očesávala jeden kousek za druhým. Nuru si svůj úlovek odnesl na improvizovaný stolek a nejmladší Ajabu si poradil i s ovocem, které nebylo na stromcích, ale volně rozmístěné po výběhu. Stačilo opravdu jen pár chvil a gorily už měly vše očesáno, ale spokojily se aspoň s okusem nebo se zeleninou a ovocem rozházenou po výběhu. Došlo i na přemysťování stromků, třeba i na zádech. V zoo Praha chováme gorily od roku 1963. Dnes žijí gorily ve vlastním pavilonu v dolní části areálu, kde se také v roce 2004 narodilo vůbec první gorilí mládě v českých zoo, slavná samička Moja. Současná skupina čítá šest členů. Všechny jsme dnes na našem videu mohli alespoň na chvíli vidět. V čele je samec Richard. Společně s ním obývají pavilon, samice Shinda, Kijivu, Kamba, Bikira a mláďata Kibury, Nuru a Ajabu. Zoo Praha vede také úspěšný projekt na pomoc gorilám ve střední Africe, konkrétně v Kamerunu, který nese název Toulavý autobus. A má za cíl vzdělávat mladou generaci místních obyvatel a učit je ochraně goril.